Paseky nad Jezerou. V této malebné vesnici na pomezí Krkonoš a Jezerských hor se druhý víkend... Hezký dobrý den vám všem u televizních obrazovek. Jsem moc rád, že dnes můžu přivítat v tomto našem útulném malém studiu v Jilemnici starostku Pasek nad Jezerou paní Hanu Růžičkovou. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si vás dneska pozval víceméně, protože u nás v Rokytnici proběhl takový dokument o tom, co chystáte v Pasekách, o tom, co tam všechno děláte. Čím jste, jak bylo řečeno, významný, nebo možná, jak řekli moderátorky, přečíte před ostatní města, jak jste aktivní, akční. A možná taky proto, protože jsem se o vás dozvěděl, že jste s tím, co chystáte teď, ten festival horolezců, že to je vaše takový hobby, jsem se tak dozvěděl. Hobby v tuhletu chvíli už jenom teoreticky, ale je pravda, že bývaly doby, kdy jsem se horolezectví nějakou dobu věnovala i aktivně, a to hlavně díky kamarádům a partě, v který jsem se v podstatě pohybovala. Bylo to krásný období, ráda na to vzpomínám. Teď už, jak jsem řekla, je to spíš jenom v rovině teoretické, ale možná, že o to víc jim je to bližší. A znamená to, že v Pasekách jsou někde skály? Já jsem je tam nikdy nevěděl. Je to tam nějaká lokalita, nebo chodíte, nebo stále zlá někde vzdáleně na skalách, které jsou třeba známější našim divákům? Tak pravdou je, že v době, kdy já jsem v podstatě koketovala trochu s horolezectvím, tak jsme lezli především v Českém ráji nebo v jiných horolezeckých oblastech. Ale teď, a to málo kdo ví, jsou v Pasekách v podstatě zpřístupněné i tři horolezecké oblasti, kde jsou zajištěné cesty, a myslím si, že se nemusí jezdit bůh ví jak daleko, ale i tyhle ty stojí za to vyzkoušet. A když už jsem teda tak jakoby osobně, zkuste mi říct, co vás k tomu jako ženu přivedlo. Já mám vždycky jakou představu, že horolezectví je prostě chlapská záležitost, a když vidím ty dokumenty, tak to jsou prostě drsní chlapy, který tamhle někde lezou po skalách. A co vás k tomu dovedlo? Nebo možná kdo? Jak už jsem řekla na začátku, spíš to byla náhoda, spíš to byli ty kamarádi, se kterými já jsem se kdysi dávno vydala do Českého ráje na výlet s tím, že oni si něco vylezou a já budu dole hlídat ty zavazadla. No ale když už byli v podstatě navlečený do sedáku a připnutý a říkali, tak se oblíkni taky, no a už mě nezbylo nic jiného, než prostě jít s nima. A když jsem seděla nahoře na skále, dozvěděla jsem se, že to byla šestka a nejdelší údolní cesta vlastně v Českém ráji, a viděla jsem ten rozhled a zažila jsem ten krásný pocit, tak to už potom člověka polapí a už prostě se z toho těžko utíká. Už je to vaše. A co byste, na co jste tak jakoby třeba hrdá v rámci toho horolezectví pořád ještě teda, co jste jakoby nejvíc dokázala? A teď nemyslím třeba vejšku, ale něco, co ve vás skutečně zůstalo? Já si myslím, že každý ten výstup byl něčím zajímavý, každý byl něčím jedinečný. Těžko se dá prostě vypíchnout jeden konkrétní nějaká, nebo jedna konkrétní záležitost. A myslíte si, že jsou určité třeba vlastnosti horolezců, které si myslíte, že jsou, že patří prostě do života, že byste se s nima ráda setkávala možná častěji, nebo je viděla častěji? Určitě je to kamarádství, je to, že vás prostě nikdy nenechají ve štychu. Tamhle první bejškový tábor na Česenově pilíři. Druhý se staví na tom místě na hřebeni, třetí pod skalama, který jsou teď osvícený. Já teda jsem díky teda tomu pořadu taky se dozvěděl, že vy chystáte jednu z dalších akcí. Vím o Pasekách, že akci probíhá spousta, ale tahle ta bude konkrétně v září, pokud se nepletu, od 11. do 13. září tohoto roku. Bude jí, nebo ji organizuje pan Kuna. O čem vlastně ta akce je? Ta akce je nejenom o horolezectví, je o cestovatelství a dobrodruzích v podstatě všeobecně. V letošním roce od 11. do 13. září by se měl konat již šestý ročník této akce. Myslím si, že za dobu svého trvání už si ta akce našla spoustu svých příznivců. A díky tomu, že pořadatelé se snaží každý rok vymýšlet něco nového, něco zajímavého,
tak doufám, že si najde i spoustu nových a dalších příznivců, kteří se tam rádi budou zase vracet. Takže už je to vlastně, jestli se nepletu, šestý ročník. Vypadá to tak. Vypadá to tak. A návštěvnost je poměrně vysoká, když co jsem mohl vědět teda z těch fotografií. Jakou asi očekáváte tento rok? Tohoto se asi těžko odhaduje, protože člověk nikdy neví, který okruh lidí v podstatě naše, dá se říct, pozvánky a reklamní spoty vidí, koho to osloví, ale myslím si, že do pasek se spousta lidí rádo podívá a tak si myslím, že o návštěvníky ani letos nebude nouze. Hmm. A jak to třeba vnímají pasečáci samotní, protože ono s tím přece jenom bude spojený určitý rozruch, možná noční hodiny. A již dnes je jisté, že příští roční přesáhne rekordní kapacitu, jelikož kdo jednou paseky nad jezerou navštíví, ten se každoročně vrací. Já si myslím, že pasečáci za tu dobu v podstatě tu akci vzali hodně za svou, protože to není jenom o těch pár pořadatelích, je to opravdu o tom, že se do této akce zapojuje spousta místních lidí. No a večer, že v podstatě je rušněji po pasekách, tak si myslím, že to asi už nikoho nepřekvapí a každý v podstatě je ochotný to nějakým způsobem strpět, protože zase vidí, že to je akce, která přivede do pasek lidí, kteří by tam normálně nepřišli. To je moc určitě prýmá, že se jim nebráníte, nebo respektive možná vaši místní lidé se tomu nebrání, že to vítají. Já, co jsem si tak poslechl, tak pan Kuna údajně tuto akci vymyslel v hospodě. To je tak jako běžný, že v pasekách se akce vymýšlejí v hospodě, nebo je to, možná je to třeba u vás nějaký zvyk, kde to funguje a mohl by se doporučit do dalších měst? Já si myslím, že v pasekách spousta perfektních akcí vznikla v hospodě. Já si myslím, že to je daný tím, že lidi se v té hospodě potkají, lidi si v té hospodě sednou, mají na sebe čas, v podstatě v fantazii se tam asi meze nekladou s postupem doby a spousta nápadů, který proběhla jen tak právě v hospodě, třeba u piva, potom našlo v podstatě i svoje místo a bylo realizovaný. Takže jako pro mě dobrý. No já teď nevím, jestli mám sebrat odvahu a zeptat se vás, jestli i zastupitelstvo se schází u vás v hospodě? Ne, v žádném případě neschází se v hospodě, i když, jak se to vezme, protože náš obecní úřad samozřejmě jakoby sídlí nad hospodou, ale zastupitelstvo schůzuje na obecním úřadě. Schůzuje tak, že není příliš moc jak si zaujat něčím jiným, než tím, co má odhlasovat. 100% ne. Kde probíhají přípravy na zastupitelstvo, netuším. To samozřejmě může být jinou věc. To určitě ano. Já jsem docela rád, protože jsem zaslechl o vaší osobě v pasekách. Lidé vás mají velice rádi, takže jsem rád, že jsem se s váma mohl poznat a potkat. A že jste otevřený těmhletěm akcím, které možná dneska jsou velkou konkurencí facebookovým setkáváním a všem těm modernám, který dnes mladí lidé v podstatě používají, když se nepotřebují vědět, ale možná, že to horolezectví je právě, a tyhle ty spoty jsou přesně o tom, že se lidé potřebují setkávat. Je to tak? 100% ano. Já si myslím, že v dnešní době lidi mají všeobecně čím dál tím méně času, ale na druhou stranu jim chybí právě ten kontakt s těma ostatníma lidma, takový to imaginární setkávání někde s někým. Já jsem tomu teda nepropadla, myslím si, že moje generace už taky asi nepropadne, ale věřím tomu, že spousta lidí, kteří prostě si ten čas udělají a na jakoukoliv akci do pasek přijedou, že v podstatě poznají, že je to úplně o něčem jiném. A já vám tohle zase se přeju, protože si myslím, že ty paseky si to zaslouží. Jsou to krásné místo v České republice s úžasnou paní starostkou. Já se tímto s váma loučím a přeju vám, abyste si našli ten kontakt, který určitě teďka běží v lince dole, a abyste se mohli podívat na to, kdy, kde a jak to bude začínat, kam se můžete obrátit pro radu. A já věřím, že v pasekách jsou na vás připravený. A tímto se s váma loučím a těšíme se 11. září. Naschledanou. Naschledanou.